Tak druhý den, sněží, když jsme na to přišli, že tady je už tak půl metra sněha. No, tak jsem zvědavá, jestli i v Česku. Tady se to tak rozsilo, je teplo. No to je nadělení, to je nadělení. Druhý den, jarní den. Dobré ráno, rodičovstvo, takhle mi zdraví Patrik. Lumpik jeden. No, celé více ti nehraje? Ne, ne, poruchy sluníčko. Poruchy. Počasí špatně. Aha, tak takhle, ahoj, no, tak no. My jsme ještě v pyžamě, čekáme. Kafičko ten... máš, hotové. Už je hotové, no, tak jdeme na to kafe, no. Na to naše slavné kafe. Naši to nepijou, oni si dávají čaj. Ne, já piju kafe, já to nepiju. Piješ, mám ti udělat? No, taky kafe. Tak dobře. No. Teď zase jsem v kuchyni. Tak, no. Přejdu dolů, no. Je, půl metra, je, je. Wow. Štěstí, že jsem tady. Zítra to už přestane.